pozval na pódium předsedu představenstva ISIC Association, pana Meta. Dobrý den. Neumím česky. So, good morning, everybody. Dobré ráno všichni. I've got my phone here because I was speaking to my son, and he said, he asked me, what am I doing today? Mám tady s sebou telefon a protože jsem říkal synovi, že dneska někam jdu, tak se ptal, a co dneska budeš dělat? So I said to him that I'm going to speak to a bunch of fantastic people. Tak jsem mu říkal, že budu mluvit pro skupinu skvělých lidí. He didn't believe me. On mi nevěřil. So we need to take a selfie. Tak jsem mi to dělal selfie. So, can everybody give us a wave, please? Můžete všichni prosím zamávat? 3, 2, 1, go! Actually, you know what? Get rid of the microphone. I should do a video. Tak já udělám video a dám vám se mikrofonu. Say hi. Gee, that was great. Okay, good. So, thanks for that. Děkuji za to. Right, well, where do we start? It's a pleasure to be here today. Kde začneme? Je to pro mě velká čest, že tady můžu být. I'm on behalf of the ISIC Association, I would like to extend a very, very big thank you to the team, the ISIC Czech team. Jménem ISIC Association bych rád poděkoval celému ISIC týmu v České republice. Because this team has done some amazing things over the last 17 years. Protože ten tým v České republice za posledních 17 let udělal skvělé věci. I'll talk about that a few things in a few moments. But I mean, basically, I'm not sure if you're aware, but the Czech Republic has been the world leader in ISIC development for about 15 years now. Za chvilku o tom budu mluvit víc, ale nevím, jestli si to úplně uvědomujete, ale Česká republika je světový lídr, co se týče ISICu, už po posledních 15 let. So that's been through development of co-branding with schools and universities. A to je díky tomu, že máme co-brand karty pro školy a pro univerzity. Working with public transport. Pracujeme na tom, aby fungoval ISIC v dopravě. And benefit development and with the likes of national retailers, online, offline, and across the country, ski areas, music festivals. A investujeme velké úsilí do rozvoje benefitů, jak v kamenných obchodech, tak v e-shopech, i co se týká lyžařských areálů. So, in fact, because of what's happened in this country, you have approximately 130 other countries following this example. Že díky tomu, co děláme v České republice, tak tady máme dalších 130 zemí, které následují ten příklad, který my jim dáváme. And a quick note to the project ISIC školám. Takže abych se dostal trošku k tomu projektu ISIC školám. Again, this is a world first that was done in the Czech Republic, and thanks to the ISIC team, but a very large thank you to you guys. You have actually set the standard for secondary school development for the ISIC in the world, which is amazing. Takže znovu ten projekt pro střední školy, který tady běží, tak byl první na světě, kde se to takhle nastartovalo, a teď jsme příkladem pro to, jak to funguje v těch ostatních zemích, což je skvělý. Okay, so I just noticed the graph that Jakub put up before, and several years ago there were just a few schools involved. Všimnul jsem si toho grafu, který Jakub pouštěl, a ještě pár let zpátky tam nebylo tolik škol jako dneska. And now you've reached more than 500 schools involved in the project. A v dnešní době už máme víc než 500 škol zapojených do projektu. But this has actually led to more than several thousand across the world. A tady to vedlo k tomu, že po celém světě jich je už několik tisíc. And that's all thanks to what started here, and that's amazing. So a to je díky tomu, co začalo tady, takže děkujeme. Okay, so I'm going to be short. I mean, I'm already pretty short, but I mean, I'm not going to speak for very long. Bude to krátký, já jsem taky trošku krátký.
Even my translators making it short. Okay, so I'm just going to give you a little bit of a time travel through history. It's going to take a couple of minutes. Hit the past, the present, and future. Takže v rychlosti si projdeme něco málo v historii, k tomu, kde jsme dnes a kam směřujeme do budoucna. Okay, you will see on the screen a shot that says 1956. Takže na obrazovkách vidíte rok 1956. That's me in the background. So this is how the ISIC used to look. Takhle na začátku vypadal ISIC. And we might be reintroducing this in the future. A možná do budoucna ho představíme znovu. No. Okay, so we now, if I go like this, okay, so that was 1956. Tam to bylo 1956. Now we're looking around, okay, 1970s. To jsou 70. léta. Yeah, I can see some pretty cool cars there. Vidíme docela dobrý auta někde. And fashion, do you see this? Ta móda zajímavá. Yeah, I think that will come back. To taky určitě vrátí. So if we go here like this, spacebar works. There we go. All right. So in the 70s, the big piece of cardboard got a wee bit smaller. V 70. letech ten velký kus karton, nebo té čtvrtý, kterou jsme měli, se trošku zmenšila. And every year you could see that you'd add a sticker to it. A už v té době se tam každý rok lepila revalidační známka. Okay. And then it was the 80s. Potom 80. léta. That's me in the middle. Tam jsem já. You wouldn't recognize me, huh? Jste mě úplně nepoznali, co? Okay, so and then we had the first plastic card with a holographic sticker on it. A tam už jsme měli poprvé tu plastovou kartu s holografickou známkou. And finally we shifted, I'm not in this picture. Tady na tom obrázku nejsem. And then this is actually the lady that's in this picture runs the ISIC in South Korea. Ta dáma, která je na tom obrázku, tak ta řídí ISIC v Jižní Koreji. And this was the start of our real co-branding in around beginning of 2000. A v této době, kolem roku 2000, jsme začali první spolupráci se školami. Okay, so that takes us pretty much through to today. To nás přivádí k tomu, jak to vypadá dneska. And that's how it currently looks, and this is the current design, which we are probably going to change again very soon. Just to slowly integrate a new look, a fresh look. A to je design, který používáme dnes, ale vypadá to, že ho zase velice brzy lehce pozměníme, aby to měl takový svěží design. But you can see that the style remains the same, and that it follows on, and we just sometimes about I guess every 10 years we need to give it a facelift. Ale pořád tam jsou ty stejné motivy, které používám od začátku, stejně každý plus minus 10 let to trošku pozměníme. Which I've been doing since 1956 myself. A to už osobně dělám od roku 56. Okay, so this is the future for us. Okay, so the ISIC is going to go virtual. A tohle je budoucnost, protože ISIC bude směrem do virtuálního prostředí. But that does not mean that we are replacing this with a purely virtual card. Ale to neznamená, že bychom tenhle kus plastu úplně opustili a šli pouze do toho virtuálního prostředí. Because this is pretty cool. To je docela dobrý, jo. It's upside down. So this has, as you all well know, an RFID chip in it. Protože obsahuje v sobě bezkontaktní čip, který používáme. It's physical, it sits nicely in my pocket. Dá se na to sáhnout, můžu si ho hodit do kapsy. And when my windscreen of my car is frozen in winter, it takes the ice off. A když mám zamrzlý okno v zimě, tak si můžu škrábat i přední sklo v autě. Multifunctional. Fantastic. Má několik funkcí. It's going to be great. Jo, je to skvělý. Okay, so, but what we do have is the development of a digital version of the ISIC to go in hand with the physical. Ale na čem tuhle chvíli pracujeme je, že rozvíjíme tu virtuální podobu a budou fungovat dvě vedle sebe. Okay, obviously this is much to the advantage of the students. Což je velká výhoda pro studenty samozřejmě. And what I'm going to do is take a couple of minutes just to run you through what we currently have. Thank you,
fantastic technician. Takže já teď tady zkusím během pár minut proběhnout, co už máme v připravené. Možná. Wonderful. Ah, yes, brilliant. There we go. So, I would need to get. Is there anybody here who has seen the current version of the ISIC app? Je tady někdo, kdo už se podíval na tu současnou verzi ISIC aplikace v mobilním telefonu? Wonderful. So this is a surprise. Což je super, protože je to pro vás překvapení. Okay, so is this? Am I? Yeah, fantastic. Okay, so I'm going to make this quick, but this is again an advantage for the students to have better access because this is what they want these days. They want to be able to have information at their fingertips. Tady to je hlavně přednost pro studenty, protože oni v dnešní době chtějí mít všechno na dosah svého prstu na mobilní telefonu. Okay,